Kaž? Řvi si u toho. Hele, myslí na šéfa. Dechej, dechej. Zařvi si, řekni pojď. Nasaj, vydechni. Jak jdeš nahoru, vydechni. Jdeš nahoru, vydechni. Vydechni to tam. Op. A tak. Teď budu ukazovat dech. Dech. Zařvi si jak tygr. Wow. Wow. Decháš špatně. Kolik máš zhruba? Nevím. Tak. No jo, takže říkáme tomu 38, jo? 38, že to nestahuju. No. Jo? Garantuju ti, že za hoďku tam máš 39. Při správném dechu. Je tak? Asi jo. Nerozumím. Asi jo. Asi určitě, jo. Dechej, dechej. Na mě, pojď, já tě musím cítit. Já tě musím cítit, pojď. Pořádně, val to na mě. A klidně si aj pšoukni, hele. Dej to z těch plic ven. Pšoukni, hele, ty pracuješ jenom plícemi. Takhle máš stažený půlky, pšoukni to tam nikdo není. Klidně si hoši u toho cvičení pšoukejte. Je tady air condition, všechno je, neboj. Hoši, co vaziva, znáte cviky volant a takové věci? Nebo děláte jenom stroje? Je to takové asi klidnější fítko než v Brně, jo? Tak oni většinou, když něco potřebují, tak za tebou zajdou, takže si spíš tak cvič svoje, ale tak mým do toho moc nemluv. No, okay. Dobré. Vy děláte všichni prostě, že jo, ruky, děláte prostě bicáky, tricáky, delťáky a neděláte vaziva. Kdo z vás naposledy hoši dělal žabáka, jo? Kdo dělal volanty? Nikdo. Kde máš vaziva? Děláte hua. A neděláte prostě vaziva, neděláte klouby. Hele, pojďme dát volant a bivoje. Činku potřebuj, hoši. Pojďme tam na činku. Prosím? Můžeš na chvíli cenu tam? Hele, počkej, já ještě nemám hotový cvik. Jo, můžeš mi tam dát činku? Můžeš se potom zbalit a můžeš... Hele, tak já to nemám. Že jsme udělali volán. Byl doporučený, ale bohužel skutečnost je jiná. Nauči si to. Jestli vás můžu poprosit, že bychom to tady ukončili asi. Jo, že bychom se odebrali do šatny, tam jakože konec, jako jo. Jakože konec. No. Jste neprospěl.